vědět ty, co v něm je, že jo? Jak má premiéru za dva dny. No je to pravda, prosím tě, že tam hraješ vrahu teda? Nebo si to vymyslel David Zapal jako vždycky? Protože vyšel jeden článek, já jsem zase koumes, jo? Že vyšel jeden článek, teda myslím jako napsaný článek. No a že při natáčení se vůbec s Bartošovou nepotkal. Takže kdyby si hrál toho vrha, tak se s ním musel aspoň jednou potkat. Tak jak to je? No máme tu nějaké logické souvislosti, vidíš. Tak teď jde o to, kde je pravda. To nám nemůžeš no, pozradit, že vrah je zahradník, jako vždycky. Musím tě pěkně, no najprv, keď mi někdo volal, najprv prostě, tuším, to bylo z nové, ano, to bylo z nového času, že... No, nazdar, Miro, počúvaj, že ty si jako natočil ten film a že jako prostě ty scény vraj tam jsou jakože husté. Já jsem myslel, že na něj jdu spodnu. Takže prostě, wow. Já jsem na to úplně zabudol, že něco také se točilo, lebo to bylo prosím, co rok a půl dozadu. Možná je to kši rok a tři čtvrt. No a prostě chalani potřebovali jakoby skôr takovou malou epizódku a jako já bych se fakt rád vraždil, ale já se radši napíšem. Prostě. Já myslím, že dneska máš důvodu dost. Jsem tě k dispozici. Hele, promiň, ale to říkal i Jaroslavik, jo. To je rok a půl dozadu. No dobrá, ale Jaroslavik za film. Tak na co se můžeme těšit v tom filmu? V tom filmu no, prostě zarežu má strašným způsobem. Tebe zabijou nakonec. Jsem se ožrala prostě. Tak teda myslím, že to asi nesmíte nechat uniknout. A co tvůj další projekt, který chystáš, protože se musím přiznat, že Miromi zahrál pár nových písniček, takže co chystáš v téhle oblasti? Teď to zatlučej zase, víš? Porno to nebude. Co nebude? Porno nebude. No vidíš, že si to počítáš. Porno říkáš, Porod, no. Jo. Kdo? Porod? To jsi říkal, ne? Porod? No. No, tak to nebude určitě. No, já jsem si to nechystal, já taky nebyl, to je jasné. Ale je tu někdo těhotný, zmenilo se něčo? Nevím. Jo, kdo ví, kdo tady o tom ví? Ale aby jsme se nedělali, na to se radši neptej, já vím, že těch faninek máš opravdu hodně. No, právě. Tak aby jsme se nedělali ještě, víš. Kamera nevštěvala. Nechtěla jako další přiznání od tebe. To asi nie, to už by se mi hlásilo. Už se jste divil, byli na jednom, já byli šmajdu. Ježíš Majda. Ne, Ježíš Majda. To je rozdíl. Ježíš Majda, to je rozdíl. Ježíš Majda. Ježíš Maria byli Židi, rozumíš, ale Ježíš Šmajda je něco jiného. Jirko, se za těma tu je škoda. No. Já si dám pětinu. Tak co plánuješ, pověz nám, chystáš nějaký nový CDčko? Určitě ano, ako som už spomenul, tak v podstate celý ten pol rok som na ňom, myslím, že hodne pilne pracoval a teraz vlastne na ňom pilne pracujeme a už je skutočne, že pripravené. Kolik vás je? Už sa vám spustí rekord. A kto na tom pracuje? Kolik vás je? Počkej, kolik vás je? Tak celá banda na tom pracujeme. Aha, takže to rozdvojení osobnosti ako pořád platí, jo, z toho odpoledne. Ale já tady ty prášky pořád ještě mám, nechceš si zobrout. Ten běžný prášek, to je fakt do praně. Já je používám na něco úplně jiného. To je furt takové. Ale mě, když se přitíží, i běžný prášek je dobrý. Takže ty stáš nový CDčko. Určitě.
co na něm bude, autorský skladby tvoje? Samozřejmě všechno moje věci, které, s kterými mám fakt radost, lebo je to konečně to, co jsou prostě já a chcem spravit všechno pro to, aby se to dalo vonku čím skôr. Takže z toho důvodu jsme se to aj rozhodli točit buď v Čechách, alebo na Slovensku, ale prostě chcem, aby to robil někdo zvonku, samozřejmě. Ale v rámci šetrenia času prostě... A i peněz je to sice, určitě, to je nákladný přecet v zahraničí. Stojí to samozřejmě na prachoch a na tom, a na tom čase strašně, protože... pokud by se to robilo vonku, tak to se můžeme bavit o tom, že to vyjde možno v lete, ale to by se nechcel. Byl by som rád, kdyby to vyšlo najneskôr v zime. Čili dobrá zpráva, že zůstáváš tady, že teda můžeme tě ještě někde vidět třeba, nebo který nejbližší. Já jsem určitě ani neodešel, prostě skončila jedna kapitola. Jo, ty jsi nikdy neodešel vlastně. Já jsem neodešel, věnoval jsem se něčemu jinému a prostě jsem to zobral fakt maximálně profesionálně, keď podpíšeš zmluvu na něco, kde máš nějaké sankce a máš nějaké věci, tak prostě... Tak se z toho nevěříš, musíš to fungovat právě v tomto směru, takže tomu jsem se skutečně věnoval a jdeme dále. A budeš v té kapele, teda jsem, já nevím, jakou máš teď kapelu. Jo. Budeš v té kapele mít třeba nějakou babu, nebo chceš to něčím pokořenit trochu, nebo... Nebo myslíš, že si nestačí to? Ne, jako oni vždycky ti zaspívají ty sbory, takže no, zpívají... No právě, to je úplně zbytočné, prosím, my budeme... Ale... Já nevím, jestli vůbec si zasloužíš ten honorář, protože ty to všechno odspívali. Ale je fakt, že někdo to musí dirigovat, že jo? Tak dobře, takže já ti ještě předám slovo, ještě si to užijte a už ti to tady nebudu kazit.